Možná ani vole těch brodů moc nebude, člověče. Já jsem byl zvědavý, jak to bude s těma brodama. My jsme věděli, že tam těch brodů je docela dost a jeden jakoby hodně nepříjemný, ale právě to vypadalo, že jak bylo sucho, že jich tam tolik nebude. Aha, takže teprve tady to začíná. Hodně místních na to upozorňovalo, no, že tady tohle je jako věc, která je potřeba nějak řešit, ale jak to chcete řešit, prostě to jak projedete. Co mě zarazilo víc než ty brody, tak byly ty strže. Ta cesta vlastně není nějak moc extra udržovaná a padnout dolů není takový problém. Naštěstí, když do toho údolí vyjíždíte, tak je tam vrátnice, kde se musíte registrovat, aby o vás věděli. Takže kdyby se něco stalo, tak vás pojedou hledat. Asi.